krásné odpoledne, je tu 16. hodina, 25. minuta, před námi další díl velmi příjemného a zároveň nabitého programu Ceny inženýra Zdeňka Bělora na Martinickém kolbišti. Před námi soutěž jednohvězdového ST pro plevené hřebce zapsané, licentované pro slovenského teplokrevníka. Teď za mě podíval Jan Chýle velmi zle. Ne, omlouvám se, samozřejmě je to pro koně licentované pro slovenského teplokrevníka. Ve startovní listině 8 dvojic, podrobnosti ke každé z nich má právě Jan Chýle. Zahajovat bude Empire a Karel Polák. Empire je hřebec, královský holandský teplokrevník, syn světoznámého hřebce Quidam de Rebel, který byl čtvrtý na olympijských hrách v Barceloně s jezdcem Godignonem. Otcem matky tohoto hřebce je Bělouš Corrado I, který byl skvělý parkourový kůň jezdce Frankeho Slotaka, syn Cordela Briera. Takže můžeme říci, že Empire je královský holandský teplokrevník s výrazným podílem francouzské krve a jako francouzský kůň se celkově projevuje. Je to hřebec s úžasnou pružností, dynamikou ve skoku, někdy trošku horší jezditelností. V současnosti startuje na úrovni těžkého skákání a hřibata, která se zatím po něm narodila, jsou velmi slibná. Jsou kvalitní znaky svého otce, zejména pružnost a vynikající práci zadních nohou. To byla úvodní dvojice Empire Karel Polák, jejich čase 68-53 a pochyby mají na svém kontě 4 trestné body. Druhá startující dvojice reprezentuje jezdecký klub profesorky Magdaleny Hrabánkové. Crosby DK a sedle Jiří Tněj. Bílý hřebec Crosby DK je chovu i majetku paní Dany Kováčové. Oldenburský kůň po hřebci Kachas Holštín, rovněž bílý hřebec, který v současnosti má ve světovém sportu řadu opravdu velmi kvalitních koní. Matkou Crosbyho DK je Kristina Levante, jmenová Kristina, řekněme chovu paní Kováčové, která byla po hřebci Sandro, sportovní kůň Frankeho Slotaka a konečný tonem hřebec Vojtu Palaše Komela. Crosby DK Jiří Tněj, dvojice bez trestných bodů v cíli, čas 58,47 setin sekundy. Startovní pořadí 3 patří dvojici barvách stáje tělovýchovné jednoty Start Domažlice. Saki Point, JV a Vladimír Janča. Mohutný hřebec Saki Point, JV je chovu i majetku svého jezdce. Vladimír Janča si tohoto hřebce vymyslel, odchoval, registroval ho v rámci Pavorské plemenné knihy. Otcem Saki Ponta je dnes již velmi známý hřebec Takatogol, který působí v řečině Šprehe. V České republice má licenci v rámci obou plemenných knih. Takatogol nese hamerské geny a náleží k staré hamerské linii Sempertidem. Saki Pont ve své době
sedmi úspěšných parkourových na úrovni těžkého skákání současný mistrovství republiky a soutěží v České republice. Zapsaný čas 65-89, dvojicová na kontě, celkem 12 trestných bodů. A jsme u čtvrté dvojice, v barvách jste Arkus Čech, Vymero, Ema, Ondřej Zvára. Zde jedno vysvětlení, možná proč se vám zdá, že Ondřej Zvára má hodně staré sako a hodně tmavé rajtky. Vysvětlení je velmi snadné a o čem to svědčí? Ondřej Zvára svůj kamion dal do servisu a tím pádem doma nemá žádné jiné sako a žádné jiné rajtky. Tak to mají top čeští jezdci, prostě bydlí pouze v kamionech. Vymero se ale nijak nezměnil, jeho řekněme vyladění, co se tedy týče čapraky a podsedlové věčky je stále stejné. Plemený hřebec Vymero je český teplokrevník z chovu pana Ondřeje Macána, který je zde přítomen a určitě svůj produkt pilně sleduje. Otcem Vymera je známý nejúspěšnější hřebců poslední doby hřebec Gidamzon, kterého do České republiky vlastně dovezl nebo zprostředkoval jeho zapůjčení pro zemský hřebčinec Vysek Jiřan Pelár, známý přítel právě Jiřina Zdenka Millera. Matkou Kvimera je Krista Mercy po muštínském hřebci Porterovi. Toho mimo jiné z Čech dovezl další známá další člověk je hlasný hypolog inženýr Jan Kutěk. Kvimero a Ondřej Zvára dokončili parku se 4 trestními body v čase 64:08. Zatím tedy bezchybná pouze jedna dvojice, a to Crosby, DK a Jiří Tměj. Nicméně zvoněno má ta pátá v pořadí v této startovní listině a ta reprezentuje staj Ohrazenice. Dartony a Kateřina Hanušová. Kateřina Hanušová je členka Rady plemenné knihy českého teplokrevníka a předvádí holštína, narozeného v České republice, v chovu a v majetku inženýra Jiřího Majera. Dartony je po hřebci Darko, znamenky po holštínském hřebci Klarimo. No a u tohoto koně není bez zajímavosti, že vznikl prakticky v Měticích, kde byla klisna Klarima na inseminaci a právě na vzniku tohoto plemeného hřebce se rovněž podílel inženýr Zdeněk Miller. Jedna smolná chyba, tím pádem na kontě 4 trestné body, čas byl 62,36. Stále tedy bezchybný pouze Crosby DK, kterého sedlal Jiří Tměj. Gujo a Tomáš Navrátil, to je dvojice reprezentující zemský hřebčenec Písku. Český teplokrevník, takže v této v plejádě hřebců vidíme dva české teplokrevníky a oba dva jsou potomci hřebce Gidamzon. Gujro je plemenný hřebec, který se narodil u inženýra Žlápka ve Vinterku. Majitelem tohoto je hřebčinec Písek.
tatínek Idamzon, maminka Ramara, pohřeb si Kožak, kterou Ramaru si jistě mnozí pamatují v sobě. Další, tak říkajíc, jednochybová dvojice, čase 70,26 sekundy. Esman a Jiří Majer reprezentují staj Orazenice a je to sedmá dvojice v této startovní listině dnešní soutěže pro hřebce licentované pro slovenského tepokrevníka. Inženýr Jiří Majer předvádí svůj chovatelský produkt. Holštínsku registrovaný hřebec Esman je dalším potomkem hřebce Darka. Hřebec Darko byl olympijský kůň Luda Filipárse a ve své době i vítr žebříčku v rámci BSMH hodnocení mezi otci parkourových koní. Matkou Esmana je holštínská kysna Kasiana po holštínském Bělouši Kasiny 1. Hřebec Esman v té době i velmi úspěšných soutěžích KMK a v letošním roce vítěz ceny Klatov, velmi prestižní závody na západě Čech. Cena Klatov se stala letos kořistí této dvojice. Bez chyby v cíli. Čas je 65.82, to znamená, že dvojice je na druhém místě průběžného pořadí. No a počkáme dvojici poslední, to je Talman TN a Karel Polák. No a než přijede Karel Polák, tak i u Esmana zmíním, že i on vznikl v Equinním reprodukčním centru v Měticích, kde inženýr Jiří Majer inseminoval své klisny a rodina Millerových pod vedením tehdy vlastně šéfa inženýra Zdeňka Millera dala život těmto dvěma velmi zdařilým plemenným hřebcům. Jak Esman, tak Dartony vznikly v Měticích inseminacích v hluboce zdraženým spermatem hřebce Darka. Karlíku, dobrá kaše je.
Vážení diváci, dámy a pánové, přišli poslední dvojice, tedy v této soutěži, takové soutěži na čas, je ST1 Hvězda, vypsané jako cena inženýra Zdeňka Millera. Tím posledním je Karel Polák a Talman TN, reprezentující jezdecký klub Hapax. Karel Polák je dlouholetý a stálý jezdec stáje Hapax, v současnosti je i šéfem stanice hřebců stáje Hapax a předvádí hřebce Talmana, což je v současnosti jeden z nejvytíženějších hřebců tamní stanice hřebců. Talman TN se narodil v Belgii, je potomkem hřebce Toulona, kterého ve své době velmi úspěšně jezdil i Bert Burdy. A Toulon v současnosti je i skvělým otcem parkourových koní. Mimo jiné na olympijských hrách měl dva své potomky. Třeba jeden z nich byl Vancouver Delalore, který vlastně se kterým měla Penelope Leprevo vše v rukách a mohla vyhrát zlatou olympijskou medaili v soutěži týmu. Vancouver Delalore je rovněž příjemným hřebce Toulona. Matkou Talmana je Kristina Hadine van Zorkvijet, která je po holštinském hřebci Kolmanovi. Tak jen. Jednu rychlovku. A vlajková loď stanice hřebců Hapax, hřebec Talman, předvedl bezchybnou jízdu v čase 66,8 desetin sekundy. No a dámy a pánové, vážení jezdci, já již mám před sebou výsledkovou listinu skokové soutěže stupně ST na čas, cena inženýra Zdeňka Millera. Já prosím, aby k dekorování přišly následující dvojice. Ondřej Zvára Kvimero, magistra Kateřina Hanušová Dartony, Karel Polák Talman, inženýr Jiří Majer Esman a Jiří Kněj Krosby DK. Těchto pět dvojic prosím, aby přišli k před tribunu slavnostnímu dekorování. Dámy a pánové, těchto pět jezdců, kteří se pohybují v kolbišti, bylo nejúspěšnější v soutěži plemenných hřebců licentovaných pro plemenou knihu CS. No a na pátém místě se umístil hřebec Kvimero M s Ondřejem Zvárou, Sotaj Arkus Czech. Plemenný hřebec Kvimero po hřebci Didamzon, hřebec, který v letošní sezóně
měl splněnou kvalifikaci na olympijské hry do Tokia. Účastník mistrovství světa v trajenu, vítěz mnoha velkých cen a jeden z nejúspěšnějších nejen plemeníků, ale i koní reprezentujících domácí český chov, chovatele pana Macán. Na čtvrtém místě se umístila magistra Kateřina Hanušová s koněm Dartony. Jezdecká společnost Ohrazenice. Dartony, syn Darka, plemení hřebec na stanici Ohrazenicí, který velmi úspěšně startoval soutěží KMK a nyní čím dál tím lépe se prezentuje s novou listinou na českou Kateřinou Hanušovou, který těší partnery České republiky. Na třetím místě se umístil Karel Polák s plemeným hřebcem Talman TN, jezdecký klub Hapax. Talman, belgický teplokrevník, syn Tulona a jeden z nejvytíženějších hřebců stáje Hapax. Otec je dnes již celé řady úspěšných mladých sportovních koní. To je hřebec Talman se svým stálým jezdcem Karlem Polákem, šéfem stanice hřebců Hapax. Na druhém místě bude dekorován inženýr Jiří Majer s koněm Esman, jezdecká společnost Ohrazenice. U vlastního chovu svého jezdce Jiřího Majera, potomek řekce Darka. Letos vyslavili vítězství velké ceny Plato a na celé řadě jiných českých kolběž. Takže to byl na druhém místě Esman a vítězství získal Jiří Tměj s koněm Crosby DK, jezdecký klub profesorky Magdaleny Hrabánkové. Crosby DK z chovu i majetku paní Dany Kováčové, syn řekce Kachas. Samozřejmě gratulace všem dekorovaným od nás tady z věže rozhodčích. No a vítězná dvojice zavede ostatní hřebce a jejich jezdce do čestného kola, které uzavírá další díl dnešního velmi zajímavého programu v rámci ceny inženýra Zdeňka Millera.